Já to je na Spartu do času. Kamala, můžu poslat, mám se tam. Můžu, já jsem. Jedem, pojďte hoši, jedem. Jsi to viděl ty? Začátek po tomhle, to je úplně normální. Jo. Druhá minuta. První. Možná příští první, jo. To je tak 35. vteřina. Pojďte!
Markas! Našlo! Hej! Dobro. Ale začátky je naše síla. Jsou naše. Ja, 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 ja
to zůstává, pojďte! Tomáš má balón, musíte vojít aspoň jeden proti. Tak pojď! Co si jste mrtvý? Vamos
Sam je! Pojď, pojď! Na sebe! Sam!
Noha. Martine, ty vole, ty byl. Musíš ten pohyb dokončit. Zářím záda. Zadní je to za sebou. Ja vím, ale já už budu tady.
tady objímáte. Kamile, klid! Klidu, Kamile! Ať jste nastaven na hoku! A nikdy je nastavuje, a ty taky zvláštní. Daj! Ty vole, oši! Hrát a nediskutujte! Jsme jim se přejvedli. Ne, pojďte tam! Jirka tady má za zádu. Pojďte!
Offside mávat budu přesně. Muzerenti v opačnice bude mi nějakou výhodu. Měru nic. Měru nic, přesně. Mám upočíslovat. Ne, to sám! Za Labide! Šimon! Tomáš! Tomáš! Kusí! Dobrá! Dobrá! Pojďte na svůj krok, to je daleko! Ale těch hraj nevidí, proti vám Ne, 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 ne
vypni to, ty vole. Vůbec to nenatáčí, to je úplně katastrofa, ty vole. Tak, jíba, ty vole. Pojď zpátky, ale... Pojď od zpátky. Přerušit to vás nenapadne nikoho, vole. Polajně. Je dobře to, je dobře to. Pojď sebe, pojď, Marťas. Je Marťas, parádní. ČT Sport. ČT Sport.
nějaký rozhovor s divákama, jo? Jak dlouho točíš teda poločas? Uši ty vole, my máme standardko, vy to domrďáte. Jo, nechod do lajny, tak. Stůj už, stůj!
Ještě! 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 Ješt
Ješ, Patrikov, rád to nediskutuj. Vůbec, co se tady bavíš, hraj. Marťas, Marťas! Thank you.
Marťa si řekne do balón, podívej, laj na balón. Pozemí, ty vole! Bez
Neuvěřitelný střídání. Ještě děkovačku běž natočit. Já chci slyšet nějaký komentář. Komentář. Zhodnocení. To jsme přijde v poločase. Ještě to je moc živý. To jsme přijde do kabiny. Do kabiny. Druhou půlku. Jo, tak vůbec, já jenom chybí. Vůbec jsme to, sice tam bylo spousta nepřesností, ale druhou půlku jsme bojovali a běhali jsme zasloužené za vítězové. To je Martina, víte se. Kdybychom se na ty první poločasy vystřelili. Jak bys to hodnotil? Jako zraněný hráč. Jako zraněný, to nevím, jestli jsem ještě zraněný, ale... Už nejsi zraněný. Odevzdal jsem to a podepsal se tam. Na začátku to bylo velký boj, jsme věděli samozřejmě.
Okay, so I'm going to put you.